prvním říjnovém týdnu se koná již tradičně výstava na stromech, letos na téma bavlna. Můžete nám něco říct k její organizaci? Tak, výstava na stromech je každoročně organizována vlastně společností Na zemi, která vlastně nám dává veškerou podporu, připravuje tyhle, pro nás tyhle ty krásné poustry a i výukové lekce a další aktivity, aby jsme se více dozvěděli o palčivých tématech dnešní doby, jako jsou třeba oděvní průmysl, práce s bavlnou a její vlastně velká neekologičnost. Dozvěděla jsi se na výstavě něco nového? Já jsem si přečetla na plakátě Bída pěstitelů, že v roce 2014 více než 10 dětí pod 14 let vlastně pracovalo na plantážích, což mě zarazilo, protože jsem věděla, že vlastně v těchto zemích jsou děti nezneužívané, ale vlastně musí pracovat už v tak útlém věku, ale nevěděla jsem, že až v takovém rozsahu. A překvapila ti ještě nějaká informace? No tak jelikož vlastně se této výstavy neúčastním poprvé, tak víceméně o všech těch informacích něco vím, ale vždycky mě zarazí, kolik vlastně bolesti je za oblečením. Je něco, co můžeme my sami udělat, abychom tuto situaci zlepšili? Určitě můžeme. Jednou z možností je tady náš textilní kontejner, který vlastně máme tady u školy. A můžeme si ty věci vyměňovat, můžeme swapovat nebo prostě nepodporovat vlastně tu rychlou módu a třeba nakupovat v second handech. Děkuji za rozhovor.